Hezký dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu Ale v Security Castu. Mé jméno je Stanislav Novotný, se mnou je tu již tradičně Honza Kopřiva, můj kolega, zdravím tě. Já tebe, Stando. Můžeme se na to rovnou podívat. Nemocnice na celém světě se snaží nějakým způsobem reagovat momentálně na tu krizi ohledně COVID-19, ale kyberzločinci bohužel bez jakéhokoliv, dá se říct, vědomí a empatie, se v tomto období právě zaměřili na zdravotnické organizace, výzkumná zařízení a další vládní organizace pomocí phishing útoků, ransomwareu, malwareu a jiných technik pro krádež informací. 14.4. vydala společnost Palo Alto Networks výzkum, ve kterém mimo jiné uvedli, že útočníci, kteří profitují z internetové kriminality, budou útočit v jakékoliv míře bez ohledu na momentální situaci a cílit na organizace, které jsou v první linii a denně reagují na tu pandemii. 16.4., tedy dva dny potom, následně vydal varování před kybernetickými útoky na nemocnice a jiné významné cíle České republiky Národní úřad pro kybernetickou a informační bezpečnost, neboli NÚKIB. NÚKIB tuto hrozbu hodnotí na úrovni vysoká, což znamená, že hrozba je pravděpodobná až velmi pravděpodobná. V souvislosti s touto hrozbou důrazně doporučuje provedení úkonů, které detailně popisuje právě v tom varování. Tyto úkony můžete vidět momentálně na obrazovce pro naše posluchače. Mezi ně patří například upozornění uživatelů na hrozby spear phishingu, zabránění spouštění aktivního obsahu a maker v dokumentech DOC a DOCX nebo okamžitého vytvoření offline záloh. Pokud máte zájem si dokument detailněji prohlédnout, určitě je k dispozici na stránkách www.nukip.cz s celým textem toho varování. No a pokud se chcete vy sami dozvědět o phishingu víc, jak se útokům třeba bránit, určitě shledněte 20-minutový videokurs, který natočil právě můj kolega Honza Kopřiva. Je o phishingu a je na našem YouTube kanále. Odkaz na něj vám určitě hodím na YouTube do popisu videa. Když jsme u hrozby, kterou představují phishingové e-maily pro organizace, zvlášť teď v době, kdy jsou více či méně zaměřeny na boj s COVID-19, respektive s těmi problémy, které jsou spojeny s tou aktuální karanténou a pandemií, jsou phishingy poměrně jasným mechanismem pro útoky. Pro zajímavost, Federal Trade Commission, americký regulátor, vydal včera 16.4. informaci o tom, kolik už eviduje stížností, potažmo trestních oznámení na podvody spojené s COVID-19. Eviduje jich, nebo evidoval jich včera přes 17 400, s tím, že ztráty, které s nimi byly spojeny, se už v tuhle chvíli vyšplhaly nad 13 milionů dolarů. Za zmínku pro vás, dámy a pánové, potenciálně stojí pozitivní zpráva, totiž, že společnost Sophos se rozhodla uvolnit nástroj, který se jmenuje Sandboxy, jako open source. Proč je to pozitivní zpráva v tomhletom kontextu? Protože Sandboxy je velmi jednoduchý uživatelsky přívětivý sandbox, který umožňuje spouštět koncové programy, případně otevírat různé soubory v rámci lokálního sandboxu a děje se to dynamicky. Jinými slovy, i uživatel, který není úplně technicky zdatný, může být schopný s pomocí tohoto nástroje si otevřít třeba potenciálně podezřelý dokument v rámci lokálního dynamicky vytvořeného sandboxu a nehrozí tak, že by došlo ke kompromitaci jeho vlastního operačního systému nebo zařízení. Čili je tu možnost nainstalovat tenhle ten nástroj na počítače koncových uživatelů, nebo varianta 2, je možnost tenhle ten nástroj nabídnout administrátorům v rámci organizace, aby s pomocí něj byli schopni lépe vyhodnocovat, jestli je nějaký program nebo nějaký dokument škodlivý či nikoli. Zmínili jsme jistá data z Ameriky, ještě tam chviličku zůstaneme, protože v souvislosti s COVID-19 došlo v Americe k řadě DDoS útoků, ale ne těch, které byste zřejmě čekali, ale těch nezáměrných. Je to z toho důvodu, že ve středu, čili 15.4.,
měla americká vláda doručit na účty běžných občanů v rámci různých amerických států takzvaný stimulus package, respektive šeky, které v rámci takzvaného stimulus package rozdávají běžným občanům, aby podpořili ekonomiku a pomohli jim z finančních problémů, které můžou případně pociťovat. Problém byl, že se spousta lidí najednou rozhodla zkontrolovat, jestli jim ty šeky skutečně včas, v který měli přijít, přišly, a začali se mohutně logovat do internet banking portálů. Samozřejmě, přestože banky mají ty svoje internet banking portály nastavené a dimenzované poměrně dobře, když se najednou začne přihlašovat 80 milionů lidí, ty portály to nemají šanci ustát, a tak došlo nejenom k tomu, že spousta z těch bankovních serverů spadla, ale problémy, které, jak někteří říkají, můžou mít vazbu na tuhletu aktivitu, měla i organizace Cloudflare, která poskytuje služby spojené s proxy, respektive s proxováním webového provozu, a která poskytuje ochranu proti jistým typům DDoS útoků. Jedna taková pozitivní zpráva, Google oznámil, že jeho antimalware řešení, které má implementované právě na obranu uživatelů Gmailu, zachytilo v posledním týdnu až 18 milionů phishingových e-mailů obsahující nějaký malware nebo škodlivý obsah a 240 milionů spamových zpráv, vše související s momentální pandemií COVID-19. To znamená, že uživatelé Gmailu mohou být trošku klidnější. Je pravda, že ta čísla, která teď zmínil Standa, můžou znít poměrně masivně, ale nenechte se mýlit, dámy a pánové, těch phishingových a škodlivých e-mailů, které sebou nesou něco okolo pandemie COVID-19, je podstatně víc než to, co se ve skutečnosti povedlo Google zastavit. Tedy rozhodně neuspějete na vavřínech, ani pokud používáte Google a tahle ta ochrana je vám poskytnutá. Než se rozloučíme, posledních pár věcí, které jsme si pro vás připravili, se týká zranitelností, které jsou teď aktuální nebo které byly nově záplatovány. První zranitelnost, kterou zmíníme, je vlastně návrat do minulosti, než už jsme ji zmiňovali v jednom z minulých security castů. Jedná se o onu zranitelnost ve Windows, která je založená na chybě v parsování PostScript fontů prvního typu. Je to zranitelnost, která hypoteticky umožňuje útočníkům převzít plnou kontrolu nad daným cílovým počítačem, respektive provést v rámci toho počítače něco, čemu se říká remote code execution, čili vzdálené spuštění kódu. Je to zranitelnost, která byla v omezené míře prakticky využívána při útocích a Microsoft ji v rámci tohoto týdne v úterní dávce patchů konečně záplatoval. Tedy doporučení pro vás, dámy a pánové, pokud jste od tohoto úterý ještě neupdateovali své koncové stanice, protože v nich je to hrozba především, učiňte tak co nejdříve. Jedna pozitivní zpráva od Microsoftu, kterou můžeme krásně navázat na onu publikovanou záplatu na zranitelnost, se týká prodloužení podpory některých verzí jejich operačních systémů. Konkrétně prodloužení end of life verzí 17.9 a 18.9. Windows 10 verze 17.9 měly původně být podporovány pouze do dubna 2020, ale nakonec je jim podpora prodloužena až do října. Windows 10 a Windows Server verze 18.9 měly původně být ukončeny ke květnu 2020, ale podpora jim bude prodloužena až do listopadu. Tedy pokud používáte některou z těchto verzí, ještě pořád nemusíte přecházet na novější, podpora jim minimálně těch příštích pár měsíců vydrží. Kdo je na tom s podporou trošičku hůře, je VMware, respektive podpora jim funguje, ale objevila se jim taky jedna velmi kritická zranitelnost, na kterou bychom vás rádi upozornili. Přestože v té publikované zprávě, v tom publikovaném varování, se hovoří o tom, že se jedná o zranitelnost typu information disclosure, čili člověk by si na první pohled mohl říkat, že se nejedná o nic až tak podstatného, má CVSS score 10, což je to nejvyšší, které nám indikuje, že se jedná o extrémně kritickou zranitelnost, s pomocí níž může neautentizovaný vzdálený útočník převzít plnou kontrolu nad systémem.
Je to tak, už je pro tu zranitelnost k dispozici i exploit, velmi jednoduchý exploit. Principiálně z toho kódu exploitu se zdá, že se jedná o zranitelnost navázanou na zpracování uživatelských přístupových údajů přes LDAP. Nicméně ten exploit nefunguje, aspoň z těch testů, které jsem dělal já, úplně spolehlivě, takže je možné, že to bude trošičku komplikovanější, než se na první pohled zdá. V každém případě VMware vydal doporučení stejně jako záplatu pro tuhletu zranitelnost. Pro úplnost má identifikátor CVE 2020-3952. A tedy pokud používáte v rámci své infrastruktury VMware vCenter, lze velmi důrazně doporučit, abyste se zaměřili na jeho záplatování. Neb tato zranitelnost má opravdu velmi vysokou závažnost. To je od nás, dámy a pánové, dnes vše. Já vám jen připomenu, abyste dali odběr na náš YouTube kanál a do příště naslyšenou. Naslyšenou.